3:45, sobota. Prší. A už jede, dívej na to. Čekám na brašnu, zpoždění 15 minut. Fajně přijel. Dneska totiž bude další díl jak na to. A bude výměna. Dobrý. Výměna co bude, čeho? Čepřízení? No, čepřízení, ale hlavně jsem si myslel, že už to můžeme zvedat. Teď jsem tam najel, takže jdem to chystat. Takže vozidlo je na zvedáku a svítí mi palubka, to nevadí. První co uděláš? Musíš si povolit kola, jo. Brašna vám dneska ukáže veškerý takový plánek, jak na to. No, máš ruku zraněnou, tak... Jo, já nemůžu moc pomáhat, protože tu mám kekel. Zrobené nemůžu hýbat s prstem. Kapotu otevřít, moment. Takže fáze 2. Máš to zvedle a povolíš kolo. Takhle fajně. Fajně mu to jde. Namazané, zavity. Nejlepší olej na světě. Lukano. Fajně. Je to příběh. Je to příběh s takýma autama. Není to žádná sranda. Nic tam nevidíme, že? To má jak cip, nevadí. Rožnem si. Také heblo, jsou tam z toho ten bordel, když se, už to tam není. Vidíš? Taký čepiček. Čepiček to je? Čepiček. Potom ještě další fáze bude příště tuto. Čepi ramen, se musí koupit ještě, objednané už. A tež bude výměna jak cip. Ještě jsme zjistili, že tyč řízení má jakýsi vakl, nebo co jsi to říkal? Takže příběh. Nevádí, vůle. Já si tam hraju s čepičkem a mladý už to tady povoluje, takže vidíš, povolíš si se spodu maticu, která ti možná nepůjde povolit. To je zajebaný ten tlumič, to vůbec takové, to je špinavé, ale mi to nevádí. Takže povolíš, jo? Fajně, vytahuješ tu matku. Povolené, no, teď by nám pomohlo vytočit si kola. Teďko nějaký příběh vytočit si kola, takže já si tu šáhnu na volant. Na kedy došáhnu? A kaj chceš točit? Ku mně? Doprava? Tak to je doleva. Nevádí, jsi z druhé strany. Brašna nepozná strany do dneška. Ani hodiny. Prý. Jestli to jsou kvarc, anebo... Seliko? Ne, to byly šťavy seliko. Kurva, já bych si dal šťavu. Počkej, ale jinak sejko, ne? Jsou hodiny. Ale seliko šťava i v Bruntalu to robili, že? Ty sorovky. Dobré, jak cívej. Zdravíme do Selika, jestli ještě existuje někdo ze Selika. Páně, kdo teď vzpomíná, tak ať nám řekne, jestli mu chutnala minerálka. Ne minerálka, sodovka vlastně ta. To bylo fajně, ta oranžová taková, jak dneska jsou ty sračky. Páně, Seliko, jej. Očistíš? Světlo fajně svítíš. Už vidím ten čepeček tu, ten, jo, to je ten spodek, jo? Mhm. To je vyjebané tam to táhlo. A té krabičce je vlastně, jo. To bude tež fajná robota, no, na to se těším. Jo, na té krabičce je vlastně celá ta sestava, že? Tam ty obrázky, to je celá přední naprava, to co tam všechno bylo. Víš, co jsem včil natačil? Jo. Co mi to tam visí? Tak, a teď to musíme sundat, jsou... Těch možností je víc. Jo. Můžete to použít stahovák. Stahovák, nebo si můžeš stáhnout. Jo. Čep budeš stejně vyhazovat. No to tež mohlo být bez kabla, ale na Bluetooth to světlo aspoň. Já včera jsem viděl kajsi na tom, na, nevím jestli na Facebooku nebo kde, no má jakási žarovka, že to funguje přes Bluetooth. Můžeš to použít. A ona normálně i hraje, nebo co. Můžeš s tím blíkat, vole, v tom radio nebo co, nevím jestli to je fake, ale jak si tu žarovku potřebuji do kokpitu tu koupit. To mi radio hluko hraje. Teď můžeš vzít stahovák a jo. Normálně to prostě jako povolit, že? Ale já si myslím, že my to asi znásilníme kladivem, protože ten stahovák jednak už toho má dost za sebou. A zkus kladivkem buchnout. Fajně, no tak v 6 hodin ráno si opravovat jako auto. No, proč ne, že? Hlavně protože je vedro, že? Přes den tady je 37 stupňů na té hale a nedá 45 tady... bylo už. Už to bylo 45. Jasné, minulý týden. A válí. A nic.
Musíš to trochu no, co tam ta pičovinka ještě v zadní. Oni si sundávají ty brzdové třmeny, už vím proč. Tuningáři, no tak jasně. Ej, ale já chci jet tedy do Ústí. No, tak asi pady do prdele. Moja, takže... No, asi budem ten stahovák muset použít, no. Ne, ještě pojedu bujkem, no, nevadí. Jednou tolik, vole, palivo. No já to asi stopnu na chvíli. No. Malá síla. To možná ještě ten stahovák nějaký, no. A to zrobíme i bez stahováku. Minule jsme, co jsme to dělali? Vytahovali motor pomocí igelitové tašky, že? V pohodě, úplně bez jeřábu normálně, takže my si poradíme i tady s tím. Není žádný problém. Musíš být největší profit ze všech? Já. Svěrač. A nebo svěrač. Máš funkční svěrač? Jestli jo, tak to napiš do komentáře. Svěrač, no, no tak musíš mít funkční. No. Jak nemáš funkční, můžeš mít zacpu, nebo můžeš furt valit. No, hotové, tak ráno to musíš na záchod si zajít. Takže nic, takže vítání další stahovák. My tu máme asi 5645 stahováků a z toho 10480 jich nepasuje, takže... Já si myslím, že naše rady, jak co udělat... Jo, naše rady, jak co udělat, jsou výborné, jinak dívejte. Sbírka, jo, nemáme nařadí. Ale hlavně to myslím si, že nejdůležitější rada, pokud nemáte kvalitní nařadí, do ničeho se nepouštějte. Jo, hlavně, že tu je 65 výfuku, možná i 12 tisíc mapa Ostravy, dívej, tu je plán. Tu je plán Ostravy, dívej se. Fajně, tu máš Hrabůvku, Jih, Zábřeh, Svinov, Poruba. No, to je pěkné. Tak. To jsou oblíbené verečko, ale tohle nemá moc smysl. Nemá to žádný smysl, ale pro taky lepší pocit jsme tam prostě nastříkali verečko, hej. A jestli to fakt sleduje někdo, kdo se tady tím mají živý, tak se nám musí úplně smát. Ale nám to nevadí. To je sranda, ne? O nic nejde. Měníš čev a to je úplně jedno, jestli ho vyměníš tak nebo tak. Hlavně, že ho vyměníš, ne? No. Však to nemáme, nejsme v robotě. No. Máme čas celý den. Můžeme do soboty do zítřka fajně robit. No. Jemně do toho a pojďme. Třmen sem dáváš? Mi nevadí, když ho obucháš. No, zase natřu tu fajnou barvu. Vím, vole, proč to prostě... Tak to jsou... Ať nevyjede spíš ten tlumič nahoru celý z toho motora. Víš? Tak takhle se to určitě dělat nemá. Takhle to nedělejte, no, jestli máte ty stahováky, radši to použijte. No. To už vypadá zajímavě. Sundal se třmen, takže vidíš. To je nejhorší, jak se ti něco nechce. Už jsem to říkal minule, jak se ti prostě něco nechce, tak si jakoby trošku přiděláváš práci možná i. Aha, tady vidíme, že ten stahovák je... I když chceme ho tam dát, tak mu se nechce. Nic, nechme to tu a já tu mám, nemám tu ani kolo vlastně, že už, mám doma zas. Fajný záběr, vole. Video 15 minut na ten, na čepiček. A budou mít radost všichni z toho. A víš, že jo. A je třeba se bavit. Fajně obtočená hadica tu, dívej se, ten třmenek tu tak visí. Desky ukáž. Jo, to jsou ty Prembo dřevěné. To třeba vyměnit zase. Už to sijete jak sip. Je dobrý stahovák. Co s tím stahuješ? Filmy? No. Střídečku. Střídečku? Fajn, a na čem to přehráváš? Na kalkulačce, že? No. No, my víme, ne, že na to svěraku. Ty... na svěraku, myslíš na tom... Jak se jmenuje svěrák? Teda Zdeněk. Na Zdeňovi? No. Zdeněk svěrák, hej, zdravíme tě, Zdeňo svěraku. Kdybys nás chtěl někde do nějakého filmu, není problém. Jak se točí speciál o stahování těch čepičků. Čepiček, to je stejně také fajné slovo, že? My jsme mohli normálně tady aj nějaký příběh říct ze života, co jsme chtěli říct, vykládat. Ne? To jsi chtěl ty, já to je takže příště dáme nějaký příběh. Už jsem to si to říkal minule, ale hej, první jízda rytmem. To už to bylo, že? Příště. Hej, to bude taková velká sranda, že tento ten příběh zná.
A dokonce, kdo tam s náma u toho byl, takže zdravím Pajase, si moc dobře pamatuje, že to byl velký příběh a moje první jízda prostě, no. Skončilo to tak, že jsme zůstali malem ve vchodě v baráku, hej, luxus. Jednomu panovi jsme zkazili život, ale ne, řekneme to až příště. Proč jsme mu zkazili život? Ne, že bysme mu nabourali manželku, ale Renska, že nějakého, co to bylo? Devatnáctka? Pěkné to měl, no. Moje první jízda bez řidičáku, všechno to můžu všecko říct, znaš. Mama už to tež ví. No. Kolik mi bylo? Kolik hrálo to rytmu? Hodně, že? To bude 20 let skoro. To už bude možná i víc, my jsme staří cipy. Ne, 20 let. Fajně mi špravě, co si na zadech. No, a i taková malá zvěrka, dívej se, takže krasavec. Myslím si, že to dneska neuděláme, ale to nevadí. No točit můžeme i když to nebude hotové, ne? Nic, jdu na kafe, které nepiju. Chceš kafe? Pak ho vidíš do kanálu, ne? Proč nepiješ kafe ráno, řekni. Ne, co si o to myslíš? Ani jako vůbec nepiju kafe. Jo? Já tež nepiju právě kafe, já vím, že hodně lidí na start pije kafe, ale já si normálně ráno dát na start kafe, tak... Kdybych si dal kafe, tak... Si myslím, že mi vybuchne srdce a nevím prostě, co by se všechno stalo, každopádně voní mi to, jo, jak ta kava se nějak, já nevím, ten turek, jak se v těch obchodách, jak jsi to tam mixoval, víš, jak tam byly ty mixery na ty kafička, že jsme kdysi do rozletu, jestli si někdo pamatuje rozlet v Kotvě, hej, tam to vonělo, že? Jo, to no, krasavec kava, a nepijem to, nám to jenom voní. No. Někomu voní Romário a třeba ho nejí, nebo opačně, že? Mu smrdí a jí ho. Ne? Řekl jsem to dobře? Dáv si ten lístek. Mám díru. Ne? Máš díru, hej srdíčko, dívej. Normálně děcka, vrašno zamilovaný jak cip, do svojí ženy a to je správné. Srdíčko, Zuzko, to je pro tebe. Zdravíme tě z haly, ty ještě spíš. Moja teď ještě spí, to je hrozné, oni všichni spí. Kdo tu spí, tak není zhůru. No. Takže já to zase vypnu na chvíli, protože to bude na dlouho jak cip. No tak to asi těžko, že? Hej, tak chápeš, on tady laboruje a pak dvakrát pukne a hotové. Hej, a to jsme fakt mezi tím nic jako neudělali, jo? Já jsem to tipl jenom pro to, bo... Ne, tam bylo ukázané, tam jsme ukázali lidem, jak se to nemá dělat. Takže nepoužívat stahováky, ne, prostě kladivko, nějaká síla ráno. Musí dobře udeřit. A jak to kafe nepiješ, tak tež jako můžeš normálně dělat také věci, že? Jasné. Co? Smíšek. No a teď se to musí vyšrubovat z toho kouzelného zavitu. To už vůbec nerozumím, jako stolář, to je pro mě složité. Naměřit. A ještě si musíme zrobit nějakou rýsku, aby jsme to udělali stejně, počkej. Protože... Počkej. Tam je ta vole v řízení, vidět? No, ale není to taková hruza. Není, mi to nevádí, že zabočím doprava a že za minutu se to otočí to ten kolo. Čep je na tom teda hůř. Jo, čepíček je fajn, já se pak vezmu do krabičky a pro počky, víš, oni se s tím ještě pohrají. Pejsek pohrý, že fajn, něco by vyláme, no jo. Pečka. Počkej, kde je ten? Čekám, mám čas. Však je ráno, kolik už je? Srdíčko máš fajné. To nepočítej, zrob tam risku, ne? Nebo to nařízní pílku, ten nový nařízném pílku, víš? Abys věděl, kde se zastavit. A ten starý změř posuvným tím pravítkem. Jo, hodiny fajné. Jo, to jsou vlastně od té kamarádky. Jdou vůbec? Jo, nejdou vlastně, oni jdou jenom v letě. Ne? Ale to jsme měli doma tak dlouho, ještě babička jí žila tady toto, šílené. Jak to může být staré? To? Tež tak hodně. Není z domu. Je to z domu, mamka v kuchyni to měla nebo kde? Pěkné, také sušené, mám rád sušené. No. Boty hlavně, bo máš mokré, v tom se blbě chodí, že? Však to víš. Dáváš zpátky ten starý? Jo? Dobré. Takže bychom to jenom tak vyhodili a necháme tam ten starý asi, no. Tu se fajně povoluje tam ten šrubek, nevím jak to nazvat. Rukavice krásné popelářské. No, červenáky. Fajné. Karkulinovi. Aha, to máš ze Seata, ne? Aha. A Seat ještě jezdí? Jasné. Karkulin? Jak byla někdy si ta recenze? Co tam bylo tak zajímavého? Jo, jak jsem si zašpinil to světlo. To byla věc, tež veliká. To si vzpomínám. Pěkně jsi to povolil. Proč tady na to nedali žádný, vole? A nic. To jsem říkal Brašnovi, mu sjel klíč, říkám, na to dá očkovi. Heh, se smál. Páně, to svítí to světlo. Myslíš, že to povolím tímhle? Ukaž. Jo, štipačkama to určitě povolíš.
Šit, jsem to chtěl říct, já jsem chtěl něco říct, jsem to zapomněl. Nevím, příště. To jsou kapičky. Čistý déšť, ostravský. Krasavec. No jo. Kaš, můžu se pát? Jo, už s tím točí. Takže vidíš, máme skoro vytažený nesmysl. A bracha jako správný geometr, to má všechno v hlavě, takže on to umí nastavit normálně ze vzduchu, tím nastavit geometrii, hej. Takže věřím potom, že mi to bude táhnout jenom doleva, ne doprava. A nebo na obě strany najednou. No, tak tím pádem to bude vlastně zeštelované. Super. Jak dlouhý to má závit? 2 metry? Tyho dlouho, to je 14 dní. Ale ten je jako jedlý, vole, tady ten čep, ty vole. Celkem jednoduchá demontáž, jak můžeš vidět. Vůbec nám to netrvalo dlouho. Tak museli jsme to dělat trošku také napínavé, rozumíš? No. Měli bychom říct, co potřebuješ za nářadí. Co potřebuješ za nářadí, přesně tak. Co potřebuješ za auto? To je úplně jedno, že? Na tohle auto konkrétně potřebuješ klíč na sundání kola, což je 17 gola. No. Nebo 18. To je jedno, však když tak to vyreklamuje ten klíč, jak kupí si druhý. 18 gola. Mhm. Potom potřebuješ 13 golů. Ne, 10 gólů na sundání toho třmenu. No, když neřídíš, tak ani 10 gólů pivo. 16 gólů na povolení tady toho čepu a kladivo. Jo, potom takže si to pište. 15 goláč píš na to povolení toho šroubu. Aha, pevné nervy. Tu svěrku uvolnil, no a potom dost cíli na to, aby si... Jo. Jinak to máme na prodej. Ten čep jeden starší, kdyby někdo měl zájem. Není špatný vůbec. Jo, já nevím, kolik cenu nabídněte. Když tak ho někomu nechám zdarma, kdyby ho chtěl jako nějaký suvenýr nebo tak. Pasuje to možná i na to 300M nebo na něco takového? Těžko říct. Moc pěkné. Tu si vem ty věci. Jakási zavlačka a ventilek. Krasavec. Jo, počkej, tam se nedotal. Takže jsem normálně měl pravdu. Taky ventilek nasadíš a dáš tam trochu čehosi. Pumpneš tam. Mám ti to držet? Ne, máš ruce dojímané. Si obleču své... Červené... Karkuliny. Perfektní rukavice. Odolné vůči moči a jiným... svinstvům. Fajně to tam šrubuješ. Člověka to musí bavit. Jak tě to baví, to je jiná robota. Jestli to vystřikne kamaráde někde jinde, než to má. A včil tam napumpuješ. To by tam ale něco muselo být. Jo, my to máme prázdné, takže tam nenapumpuje nic, to nevadí. Aha. Slovakia 2016. Zdravíme pana v zeleném Mustangu. Co, namazané? Vzduchem? No, prd. Vzduchem mazaný čepiček. Tak tam jemní do toho trošku vazeliny, ne? Z klubička nějaké. Nemáme tu nějaké klubičko? Tady máš klubičko. A jo, leze tam. Je, jo? Fajně vylezla vazelina. No jo. Já to asi nebudu natačit taky věci, bo tohle určitě nikoho nezajímá. No, takže to vypínám. Zdravím vlastníky do redakce časopisu. Tu to máš napsané. Fajné tričko, ale bylo malé už. No. No, tak já to jdu až na konec. Dojde to až na konec. Takže tu ten geometr se rozhodl, potom je trošku jiný ten zavít, že to dáš na konec. To znamená, že to bude úplně přesné. To mám ale radost. Kladivko ještě potřebuješ na tuto fázi potom, nebo to už jenom zašrubuješ a valíš dom? Valím dom, spěchám, bo budou navštěvníci, ale až zítra. Jo, proč naspěchá dneska, protože zítra jsou navštěvníci v televizi. To jsou tež taci geometři, on to pochytil všechno vlastně od ní. On se díval kdysi na ty seriály hodně, nebo filmy, nebo co to je. A proto teď nemá problém vlastně vyřešit geometrii na jakýmkoliv voze. Jo, on to má prostě v oku ty zavity a on ví přesně, srdíčkovým způsobem nastavuje geometrii. No takhle asi bych to viděl. Jo, mi to nevadí, když však říkám, jestli to potáhne tam nebo tam, mi to nevadí, však to budu držet ten volant. Furt musíš mít ruky na volantu, říkali v autoškole ruky na volantu, takže jestli ti to někde táhne, lepší, když ti auto zahýba než ženská, ne? No, synci. Jak se to vezme? Co, jak se vezme? No, určitě to nenasadíš. Ten třeba mi tam prosím ti nedávej, protože mi stejně tady drhla ta brzda, víš?
Já bych to nechal tam bokem. Když tak cvakni tu gumu nebo na čem to visí a hotové. Hotové, hoši. Čepiček je tam. Takže v chill můžeš na svém autě vzít. Jestli máš špatný, jestli jsi měl vakl nebo vůli, jak se tomu říká, tak se můžeš vyměnit. Pokud to neumíš, tak musíš někoho zaměstnat, jak já jsem zaměstnal. A to je z dnešního dílu všechno. My jdeme na kafe, ne? No, kafe nepiju, to jsme se zbavili. No nevadí, tak aspoň kelímek si dáme, suchý. Chceš něco říct divákům? Mějte se hezky. Mějte se hezky. A pořiďte si kvalitní nářadí. Pořiďte si kvalitní nářadí, ale nevíme, co je to kvalitní nářadí, takže nemůžeme nic doporučit. Mějte se fajně, čest. Haskle. Au.